dobrý den. Tohle je další video, když jsem se zbláznil. Ty vole. Tak já zkusím přeskočit tu lavičku. Tak počkejte. Tak. Ty vole. Ne. Ty vole. Říkaj, musíte neběhnout. Ty vole, dobrý den, ty vole. Tak, kurva, můžeme se podívat, dívej, šamberka, ty vole, ty vole, takový kytky, ty vole, jo, ty vole, tak, kde to je, šamberk, počkejte. Tady je žamberek. Tak. Takže já bych vám řekl, že tady ten zbláznic jde. Děkuju. A nashledanou. No. Nashledanou. Ty vole.